Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes výjimečně v tričku je léto, tak snad se vás to nedotkne. O čem to dnes bude? Za prvé, byl jsem potvrzen lídrem kandidátky v komunálních volbách v Praze, takže pár slov o tom. Po delší době se vrátím ke COVIDu, to nám tady chybělo. Budu mít velkou pasáž, kterou jsem vám sliboval minule, ohledně zvýšených výplat u Sberbank. To byl ten individuální případ, který ke mně doputoval. Pak bude velká část, velká rubrika Dvojí metr, a na konci bude opravdu velmi, já bych řekl, pitoreskní komentář Pavla Šafra. Takže se máte na co těšit. Minulý týden mě vedení hnutí Ano potvrdilo lídrem kandidátky v Praze já to beru jako velkou zodpovědnost a vlastně se tím naplnilo to, co já jsem chtěl. To znamená velká podpora ze spoda, kde jsem se byl představit všem členům a příznivcům. Setkal jsem se se 150 členy v tom minulém měsíci a velká podpora i ze zhora. Protože tady v Praze to má ano vždycky těžké. Já bych chtěl jako líder, a budu se tady k tomu vracet, nabízet jasnou, srozumitelnou komunikaci z hlediska obsahu, to znamená volební program, tam se nevyhnu věcem, které jsou předvídatelné, předpokládané. A nebudu za každou cenu originální. Doprava, co s ní? Obchvaty, radiály, zrušení nesmyslných cyklopruhů, kde nikdo nejezdí a ohrožuje to. Naopak, vytváří to umělé bariéry, úzly, špunty a, a tak dále. Bydlení, určitě, jak rozjet bydlení, jak zvýšit, zvýšit a zrychlit stavění v těch rozvojových územích. Ale nově tam vidím dvě témata. A to je kapacita na středních školách, která naráží na svoje limity, a vrchol toho bude za dva, za tři roky, ale my už to musíme fakt jako řešit teď. To je ten bod, který já jsem tady říkal, že jsem prosadil na zastupitelstvu. A pak drahý život Pražana. Protože poslední tři roky se Pražanům všechno tady zdražilo. Vodné, stočné, odpady, daň z nemovitosti, byť má nižší základ, beru, ale o 100%, parkování, jednorázové jízdenky MHD a tak dále, a tak dále. Všechno se tady zdražilo a ta zkrátka, že bohatá Praha rovná se bohatý Pražan, tak to opravdu neplatí. Pro někoho možná, jo, ale pro podle mě většinu lidí ne. Takže co s tím drahým životem? Tady v Praze. To si myslím, že je i moje autentické téma, které prostupuje do finanční gramotnosti e, různých dalších věcí, kterým já se věnuju i mimo politiku ve, ve svém civilním životě. Co budu určitě chtít, a na, e, na čem to také chci postavit, je propojení centrální politiky a té komunální. A tam si myslím, že mám za sebou výsledky, tam se mi to podařilo oběma směry. Směrem Praha, směr centrum. Jsou to změny zákonů, které se týkaly nepoctivých směnáren, taxikářů, průvodců, odtahu, e, autovraku. Byť tam vím, že se to týká i větších měst jako Brno-Ostrava, ale zejména se to týká skutečně sídlišť tady v Praze. Aktuálně se snažíme marně, do kola, a tady vám to neustále opakuju, dokonce mám tady i několik videí na svém YouTube kanále, kde, kde, mám, kde tam mám tu sekvenci, kdy se snažím na program dostat řešení krátkodobého ubytování, kde bez zmocnění pro obce nemáme šance, aby jsme to v Praze řešili. Mým cílem bude oslovit lidi i mimo příznivce hnutí ANO, právě těmito eh, tématy, eh, která jdou napříč. Tolik, tolik eh, k tomu, já se k tomu budu pravidelně vracet. Teďka jedna reklama, kterou na můj pořád dvojí metr udělal přímo minister financí, Zbiněk Staňura v poslanecké sněmovně minulý pátek. Pusme si tu krátkou ukázku. Tak, zkusme si všimnout, že když Hnutí Ano navrhovalo jiný bod, tak argumentoval, že není potřeba, aby tady byl minister. Já jsem předkladatel tohoto návrhu, jsem tady, takže vidět, jak říká pan poslanec Patrik Nacher, to je hezký příklad Hezký příklad dvojího metru. Tak. Já děkuji panu ministrovi za tuto reklamu. A teďka, jak to bylo ve skutečnosti, a že o dvojí metr nejde. Nejde o dvojí metr, a já rád zdarma, zdarma, panu ministrovi školení, co je a co není dvojí metr. Jaká je skutečnost? Skutečnost je taková, že my jsme chtěli předřadit. Bod programu, který tam ale zařazen byl na desátém místě. Šlo o vládní předlohu, kterou se měla opravit zákonná možnost předčasné penze pro záchranáře, pro zdravotnické záchranáře. Tam byla nějaká chyba, tam je teďka oprava, je tam pozměňovací návrh nějaký a jde to napříč. Jde to napříč, není to kontroverzní, možná se tam kolegové hádají, jestli tak, jak je to tam opraveno, jestli to je skutečně dobře opraveno nebo ne, ale ta samotná podstata není kontroverzní, není tam žádný spor. A my jsme chtěli, aby tenhle, ten bod, který je skutečně důležitý pro záchranáře, které jinak oceňujeme, samozřejmě, tak aby to skutečně nebylo jenom oceňování verbální, ale aby oni ho věděli, že skutečně na ně myslíme, tak jsme to chtěli přeřadit z desátého místa někam blíž, aby se to skutečně v pátek probralo. Tak jsme navrhovali na první, druhý, třetí, čtvrtý a tak dále. Dopředu. Problém byl, že tam nebyl minister. To byl argument. Na to reaguje teďka ten minister Staňura. No jo, ale to, že tam byl minister, je jeho problém. Protože to v programu bylo už dávno. A praxe je, že premiér, když ví, že tam není ten minister, tak pověří, aby tím bodem provázel někdo jiný z vlády. To tam mohl napsat klidně na místě. Pan premiér tam byl. Takže by pověřil třeba právě Zbyňka Staňuru, ten by vlastně se tam sedl místo Mariana Jurečky a šlo se dál. Tak, to je ta jedna cesta. To je ta jedna část. Zatímco to, co chtěl Zbyněk Staňura, to znamená minus 14 miliard pro zdravotní pojišťovny, to snížení platby za státní pojištěnce, plus 14 miliard pro rozpočet, to je to, co Vlastně jsme schválili, nebo oni schválili státní rozpočet už s těma 14 miliardama, ale ten zákon ještě není, tak to v programu nebylo. Ale minister tam byl. Takže máme tady vlastně situace. Je tam nějaký bod, který byl v programu, ale nebyl tam minister. No, ale to, to, to nás přece jako nezajímá. A pak je tam bod, který nebyl v programu a byl tam minister. Takže když už, tak je to dvojí metr úplně. Opačně, my přece nebudeme sestavovat program podle toho, jestli je přítomen minister nebo ne, když dopředu zná program. Ten, ten, ten bod pana Staňury tam teprve byl zařazen až ráno, až to ráno, těsně předtím, než on e, tady hovořil. To znamená, že to není dvojí metr, jak on říkal. My jsme prostě chtěli bod, který tam byl, s kterým museli všichni počítat, e, jenom posunout dopředu, aby nebyl na desátém místě, ale třeba na druhém. Zatímco on po nás chtěl, aby bod, který tam vůbec nebyl, na, co nebyl nikdo připraven, tak byl zařazen, to se jim podařilo nás převálcovat, aby jsme ho projednávali. Škrtnout 14 miliard ze zdravotních pojišťoven je skutečně tak důležité, že hlasovat o tom, že tam vůbec budeme projednávat v 9.20 a v 10.20, aby to přišlo na řadu, to se na mě nezlobte. To takhle se to nedělá. A, i ten důvod, jenom protože on je přítomen, tak takhle ten program se stavovat skutečně nebudem. Takže já bych k panu ministrovi chtěl poděkovat za reklamu. Takhle se skutečně věci mají. Dvojí metr to nebyl. A já uvítám pana ministra tady třeba jako hosta, abych mu vysvětlil, co je a co není dvojí metr. Poslední věc z minulého týdne vrací se nám covid, přátelé. Takže teďka toho zase bude plná média. Já jsem k tomu od byl skeptický, ať už jsem byl koaliční poslanec, nebo teďka opoziční, ten covid trochu ustoupil, jakkoliv třeba ta čísla byla furt stejná, tak ustoupil, protože tady byla válka na Ukrajině. Teď se to nám zase vrací. Je pravda, že teďka trochu stoupají ta čísla, to jako já nepopírám. Otázka je, jestli zase se mají lidé strašit. A já si to prostě nemyslím. Nemyslím si to, mám na to stejný názor celou dobu. Tady vedle mě vidíte zase článek COVID na zevstupu očkování čtvrtou dávkou už v půlce srpna. Tady bych chtěl připomenout tu nekonzistentnost, že když si vzpomenete úplně na začátku, tak se říkalo, že kdo má dvě dávky, tak, tak je chráněn. Absolutně. Kdo má dvě dávky a ještě tím prošel tou nemocí, tak to vůbec, jako, ten se vůbec nemusí ničeho bát. No a teď mám tady situace, za chvilku se k tomu vrátím a dostanu, že někdo má tři dávky a stejně to, stejně to chytne. Takže pro ty lidi dává to jako smysl? Dává to smysl, když se vlastně ty podmínky mění? Já to měl původně, já měl to jednorázové očkování a to bylo na pět let, když jsem se díval do tečky a končí mi to někdy v srpnu takže se to zkrátilo z pěti let na rok nebo na tři čtvrtě roku. Jako, nevím, takhle nejsem odborník, teda to určitě ne, a nebudu ho zase dělat, ale takhle vakcíny a očkování nefunguje. A když jsem se díval do očkovacího průkazu, tak vím, že se mám přeočkovat třeba za pět let, za deset let, tak přijdu za pět let, za deset let a přeočkuju se a ne, že mi to najednou doktor zavolá, že to není za pět let a je to už za půl roku. Tady mě trochu zarazila, že už v tom, jakoby v tom trošičku šílenství začínáme jet, tak zrovna v tom minulém týdnu jsem tady narazil na komentář Jaroslova Kmenty. Tak si prožívám covid. První jsem měl ještě, když nebyly vakcíny. Tehdy 17 dní jsem jen ležel a málem to nedal. Teď mám tři vakcíny a jen v vozovkách mě to silo na dní. Vidíte, má tři vakcíny a stejně to chytil. Já bych z toho byl teda jako nervózní. Že mám tři vakcíny a stejně to dostanu. Jestli se to teda má vůbec takhle pojmenovávat, jako vakcína. Jo? Ale pro Jaroslava Kmentu je to, je to bez vá. Zlouby duše děkuji moderní medicíně a borcům vědátorům a Pfizeru. A vy se opatrujte, ještě to neskončilo. Tam si myslím, že trefně to komentoval Ondřej Dostal, který napsal, že podle něho, a to já si to myslím taky, ta hlavní ochrana je to, že ten člověk to prodělal a má nějaké protilátky přirozeně. To je ta hlavní ochrana. Ty tři, ale na to už ten Jaroslav komentá jakoby nemyslel, ty tři vakcíny asi taky. To já jako nespochybnuju. Ale když už tak obojí, to má to, že to člověk prodělá tu nemoc a má přirozené protilátky a ty vakcíny. A to, že on zdůrazní ty vakcíny a vlastně popře to, že to prodělal a to tělo nějakým způsobem přirozeně funguje, tak já nevím, fakt jako mi to přijde jako zvláštní a hrozně se toho strašení bojím, ty lidi to mají plný zuby. Dva roky covid, teďka válka na Ukrajině, zdražování všeho, inflace, nejistota, energie a teďka zase, zase covid, jako všeho s a my jdeme k ochraně spotřebitele. Na konci června letošního roku skončila platnost bankovek 100 korun až 2000, to znamená 100, 100, 200, 500, 1000, 2000 s úzkým stříbřitým proužkem. Schválně se na to podívejte, jsou to ty bankovky, které byly vydané v roce 1999. Tak skončila jejich platnost, už s nima nemůžete platit. A teďka po dobu dvou let si je můžete vyměnit buď v bance, anebo v České národní bance. Jo, v jakékoliv bance vám to vymění, kus za kus. Po těch dvou letech už se to bude dát vyměnit pouze v České národní bance. Tak se schválně podívejte, jestli tyto bankovky, zajímavé, že to netýká e, pěti tisícovek. Jo? Takže znovu, bankovky od nominální hodnoty 100 koruna až 2000 emitované mezi roky 95 a 99, většinou je ten, ten rok 99, jsou už neplatné. To je základní informace pro vás. Tak a já jsem, a teďka ta druhá věc, já jsem vám minule slíbil ten případ výplaty zvýšených náhlad u Sberbank. Jak jsem už vysvětloval několikrát, máme pojištěné vklady do výše 100 000 euro, v mimořádných případech do výše 200 000 euro. Ty mimořádné případy, ty jsem já tady minule vyjmenoval, já to tady znovu zopakuji. A to jsou ty, které splňují podmínky, že v těch třech měsících před koncem té banky tam přijdou mimořádné prostředky, například úhrada kupní ceny plynoucí z prodeje nemovité věci, nebo vypořádání společného mění manželů při rozvodu, nějaké pojistné plnění dědictví, vyplacení jednorázového vyrovnání, nějaké vyplacení náhrady újmy způsobené trestným činem a podobně. Protože nám tam přijde nějaký balík peněz v těch třech měsících předtím, vy to nestačíte rozposlat a je to tam na tom místě, na tom účtu, tak to je pojištěné do výše 200 000 euro. A teďka ten případ. Je to úplně neuvěřitelný. Takže, jak to začalo? Takhle, vtip je v tom, já to schrnu a pak vám řeknu tu chronologii prostě pán prodal pozemek, na kterém vyroste nemovitost bydlení za 3 miliony 650 tisíc. Dostal těch 2,5 milionu, to je těch 100 tisíc euro a on, tak jak jsme si tady už kolikrát říkali, požádal, tuším, že to bylo dokonce konce dubna, požádal GSFT, garanční systém finančního trhu, požádal o tu zvýšenou, o, o výplatu té zvýšené náhrady. To znamená o ten milion 150 tisíc nad to. No a oni mu odpověděli, že ne. Proč? protože prodával pozemek. A není to jako určené k bydlení. No a na tom pozemku bude nemovitost, která bude určená k bydlení. On podával, prodával pozemek pro bydlení. On neprodával kus lesa. No a teďka se podívejme, jak to bylo, aby jsme věděli, jak k případu případům vlastně může vůbec dojít. Ten pán mi to sepsal. 21.9.2021 kupující podepsal smlouvu o hypotečním úvěru protože z čeho zde tam mimochodem lze e, číst, že to je pro účely bydlení, nákup nemovitosti. Součástí nemovitosti je i nákup pozemku, logicky. Tak, 11.2. to má prostě určité spoždění, to prostě to není možné jako ty věci předvídat. 11.2. už jsme v letošním roce byli podepsány tři smlouvy. Kupní smlouva o advokátní úschově ve Sberbank, jsme tam, zástavní smlouva k nemovitosti. 14.2. připsání první části úschovy na účet zberbank, z té banky 680 tisíc. 21.2. ten pán měl nehoráznou smůlu, tři dny před útokem Ruska na Ukrajinu. Připsání druhé části úschovy na účet ve Sberbank 2 miliony 970 000. Součet to je těch 3 miliony 650. 28.2. oznámení byl o neschopnosti zberbank dostat svým závazkům. Tak, a teďka znovu zopakuju, kde jsme. Ten klient si nevybral tu banku. To je banka vlastně advokáta. To jsou advokátní úzkovy. Ten klient nemá absolutně šanci ovlivnit za prvé advokáta, ten prodávající, ale kdyby, ten kupující ano, kdyby měl možnost ovlivnit advokáta, tak ne, kde má účet. Přece si vybíráme advokáta podle jeho schopností sepsat smlouvu. Ne? Podle toho, kde má sídlo, jakou má banku, jakého používá operátora, od koho bere energie. Jo? To je jako, fakt jako blázinec. Takže nemá ten klient šanci to ovlivnit. To je jako první věc. Druhá, pozemek je stavební a do budoucna bude sloužit bydlení. Takže to splňuje ty e, zákonné podmínky pro tu výplatu těch vyšších věcí. Za třetí, e, my tady fungujeme na systému bezhotovostních operací. Není možné přijít někam a dát 3,5, 4, 5 milionů a někde to někam složit a předávat si to v kufru. Respektive, možné to třeba je, ale už po nás půjde finanční úřad a podobně. Všechno jedeme bezhotovostně. S tím systémem jsme nucený jet bezhotovostně. A, a v té chvíli ale ten systém pak nás musí chránit, když dojde k této situaci notabene v momentě, kdy ten člověk nemá šanci ovlivnit, kde ten úschovní účet je. No a tady vlastně tohle to všecko dohromada dává mix extrémní nespravedlnosti, kde člověk je nucený to dělat bezhotovostně, člověk nemůže ovlivnit, kde jsou složené peníze v úschově a přesto, takže vlastně on nic neporušil, teďka vůbec já nemluvím o tom, že zrovna Sberbank ani neskončila kvůli tomu, že by měla špatné ekonomické výsledky, protože to bylo i kvůli něčemu jinému, víme proč, protože měla rekordní zisk za loňský rok. To znamená, že to je i nepředvídatelné a přesto ten člověk teďka bude muset čekat na 1 150 000. Takže to je ten případ. Už to řešila i televize Nová, já doufám, že garanční systém finančních trhů, finančního trhu změní ten svůj postoj za mě je nesprávný, extrémně necitlivý v této ty věci, extrémně necitlivý za z těch případů, těchhle z těch úschov advokátních nebo notářských, těch je ještě méně, za stolik není. Tohle je fakt jako necitlivý a znivěrohodňuje to celý tenhle ten systém. Tak já doufám, že oni to přehodnotí a pánovi vyplatí těch 1 150 tisíc, protože by musel počkat až podle toho, jak dopadne vlastně likvidace, likvidace Té banky. Tak, a my můžeme jít dál. V politické hyperkorektnosti jsem si pro vás připravil takovou věc, která je vlastně fake news a spousta lidí se na to nechala nachytat. Článek v Reflexu, tady to vidíte, konec konců, kdyby ti lidé pozorně sledovali, tak je tam nahoře vidět divoký kačer. To jsou takové ty e, srandy. V USA zvažují zákaz masturbace, spermie má nárok na život. Američané budou jezdit do zahraničí. Je no, tam jak článek v návaznosti e, návaznosti na to rozhodnutí o zákazu interrupcí, respektive m, převodu toho rozhodování o těch interrupcích na jednotlivé státy e, ve Spojených státech. E, tak e, tady e, ono, to, ono to pak žilo svým životem na sociálních sítích. Vidíte, že ne všechno, co se týká politické korektnosti, tak je pravdivé. Někdy tam je ten sarkazmus a ironie. Tady trochu se obávám, abych měl také nějakou ironickou poznámku v této rubrice, aby jsme se za chvilku tohohle z toho nedočkali. Protože já když si vzpomenu, co všechno jsme jako, nebo co jsem já říkal, před čtyřmi lety, když jsem psal tu svoji knížku šílenosti doby korektní, že nastane, a dělal jsem si z toho srandu, tak některé ty věci opravdu nastaly. A mám tím třeba na mysli, když jsem si dělal srandu, aby tady vznikly raději třetí kategorie, třeba v, v, ve sportování, protože když tady bude nějaký gender sportovec mezi mezi ženami, tak v té chvíli to bude velká nespravedlnost, tak je lepší, aby tady byla třetí kategorie, muži, ženi, ženy a, a, a ostatní. No vidíte, a, a byla jsem to spíš jako takovou humornou nadsázku a nakonec ty případy, jak se množí, tak se ukazuje, že to naplňuje. Tak já doufám, že tohle to se nenaplní, ale zařadil jsem to do této rubriky politická korektnost. v tomhle v tom případě šlo o nadsázku, není to pravda a my můžeme jít dál. a v podrubrice dvojí metr to tentokrát bude trošičku o médiích a jejich pohledu. Přivedla mě na to vlastně debata na, na Twitteru. Jo, takže to jsem tady zařadil na poslední chvíli, ta debata proběhla mi v sobotu a v neděli. Já jsem tam retweetnul takové povzdechnutí nad tím, že protesty zemědělců v nizozemí pak ta střelba policistů, ty zákroky, které jsme viděli, a pak se to přesunulo a přesouvá se to teďka do Německa, e, tak v médiích u nás nebyly moc pokryty. Postupně první článek byl v Echo 24, pak něco na Primě, pak teprve něco česká televize. A tak jsem si tam na to trochu postižoval, když jsem retweetnul, e, mimo jiné, já jsem tam toho napsal víc, ale retweetnul jsem e, tweet Marka z tonyše, z reflexu. No a se zlou jsem se potázal. Proč? Protože Česká televize přece odvysílala jednu reportáž o demonstracích, tuším, že v pořadu Horizont 24, tak proč si stěžuju. No a tu mě napadl a jsme tady zase doma. Krásný dvojí metr, tímto zdravím i Zbiňka Staňuru opět. Proč? Poslouchejte. ČT odvysílala jednu reportáž o demonstracích, proč si stěžujete teďka beru stranou, že když byly demonstrace někde jinde, nebudu tady lacině srovnávat třeba Hongkong a podobně, ale někde jinde, tak to bylo pokryté mnohem intenzivně. Jo, ale dobře. Ten, ten jakoby ját mám povzdech a hned je útok proti mně. Proč si stěžu? No tak jsem si vzpomněl, že ti tíž lidé byli ti, kteří při jiné demonstraci, při demonstraci milionu chvilek si stěžovali, že nebyla fotka z té demonstrace milionů chvilek v Mladé frontě na titulní straně. A z toho je skandál. Takže tady je jedna reportáž a já mám být uspokojen, a ještě se to obrátí proti mně. Zatímco, když ti a samí lidé si stěžují, že jiná demonstrace milionu chvilek nebyla pokrytá na titulní straně, tak je to skandál. A teďka, že to není dvojí metr, ale že to je trojí metr, je, že prvé tenkrát tam reportáž a fotky z nějaké demonstrace milionů chvilek byly na druhé, možná i třetí straně Mladé fronty, to za prvé. Dobře, nebyly na titulce, ale byly na druhé, třetí straně. To je jako jedna věc. A druhá, Mladá fronta není veřejnoprávní televize. Mladá fronta je soukromé médium. Jako srovnávat soukromé vydavatelství a veřejnoprávní e, českou televizi, to opravdu nej, není možné, to nejde. To znamená, to není ani dvojité, trojí metr. Ale když už jsme, když už jsme teda u toho mediálního pokrytí, tak jsem trošičku pohledal a našel jsem toto. Na 24 vyšlo a pak to někde, jako pár článků jsem zaznamenal, ale nic moc. Mendelova univerzita v Brně přišla kvůli chybám o institucionální akreditaci pro doktorské studium ekonomických oborů. Rozhodl o tom akreditační úřad. Rektorkou tam byla, připomenu, Danuše Nerudová, která teďka kandiduje na prezidentku. Tady oproti tomu ještě uvidíte vedle mě článek, kdy se děkanem Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické stal kritizovaný Ševčík. Jestli si vzpomenete, tak v momentě, kdy on se stal, byl zvolen, ještě nebyl potvrzen ani rektorem, tak kolem toho byla spousta článků, reportáží a tak dále. Tak já jsem jenom zvědav, v rámci tedy toho hlídání dvojího metru, jak, jakým způsobem vlastně se média popasují s tím odebráním akreditace pro doktorské studium na škole, kde dlouhá léta byla rektorkou Danuše Nerudová. Jakým způsobem to pokrý? Tenhle ten, tenhle ten odkaz mediálně je tři týdny starý, já ho sem nedával, ale teď jsem to chtěla do jednoho jako balíku mediálních věcí v rámci dvojího metru. A za ty tři týdny, mimochodem, ale to je dobře, že mám takový odstup, že jsem za ty tři, tři týdny nezaznamenal nějaký další článek, nebo aby mě někdo nechytal za slovo článek. Vícero článků, které by byly v podobné intenzitě jako u, u kritizovaného ševčíka. Třeba se to nějak vysvětlí, třeba ne, nevím, ale fakt by mě zajímalo, zvlášť, že někdo kandidátem na prezidenta, prezidentku, tak by ten, ten mediální fokus, to zaměření mělo být vyšší než na, na děkana, než na děkana Vysoké školy ekonomické. A v závěrečné rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí nemůžu nabídnout nic lepšího než tweet Pavla Šafra z média Forum 24. Vidíte, zase mediální záležitost. On se věnuje, on se vrátil k té kauze dozimetr, která za mě je bezprecedentní, neuvěřitelná, prostupující z komunálu do celostátní politiky. Jak jsem tady řekl, neuvěřitelná věc, šifrované telefony, nějací policisté, podplacení, kteří dávali údajně snad jako <coughs> informace, Kolem jsou toho i nějaké uh, údajné sebevraždy, drogy, uh, peníze tady lítaly, tajné byty, trvalo to nějakou dobu. Uh, uh, za mě neskutečná věc. A jak to komentoval Pavel Šafr, je ještě víc neuvěřitelné. Žádný, k motv, žádný k motři se nevrací. Žádné nové devadesátky tu nejsou. Kauza Dozimeter je toxická jinak, než se píše. Jinak je toxická, představte si. Je to nový pokus zničit demokratickou vládu skrze medializované vyšetřování a antikorupční hysterii. Jako, chápete to? to? To je rubrika, tohle dělaná pro Pavla Šafra. Je to pokus zničit demokratickou vládu skrze. demokratickou vládu? To jako někdo plánoval, že jako někdo tady vytvořil uměle nějakou tuhle skupinu, aby ji potom jako odhalil, nebo já tomu jako nerozumím. Tady prostě dva půl roku nebo jak dlouho tady fungovala nějaká takováhle skupina. Skrze medializované vyšetřování. Medializované, pane kolego, všecky bohužel, tady já říkám bohužel, prostě ty, ty mediální výstupy tady byly odjak živá ze všech spisů ze všech policejních vyšetřování. To není novinka. To Zase by to spadlo do dvojího metru. Že dokud je to spis, který směřuje na toho špatného, tak to, že se to v médiích přetřásají detaily, tak nikomu nevadí. Teď, když to směřuje vůči stanu a dalším koaličním stranám současným, tak ta medializace toho spisu a těch detailů je špatná. Já zase říkám v rámci nějaké objektivity, za mě ty, úniky z těch policejních spisů jsou špatně vždycky. Ne jenom selektivně, když se to týká toho či onoho. Na rozdíl od pana primátora, který v televizi Prima řekl, že je to transparentní, tak a co to všechno zveřejňuje. No, aby jsme jako věděli, kdo kde je. A antikorupční hysterie. No tak antikorupční hysterii tady, jestli, tak tady teďka rozjíždí piráti v rámci sebeobrany. Tohle to všechno se odehrálo pod jejich hlavou, pod panem primátorem. A oni teď, místo toho, aby tři a půl roku předvedli v praxi, v každodenní praxi, jak bojovali s tou korupcí, s tou transparentností, tak místo toho tady nechali tohle to takhle rozbujet a teďka, před, teďka, představují ty recepty, jak oni by s tím zamávali. To byly jejich mimořádné tiskovky, to jsme nedělali my, antikorupční historie. Tak tolik komentář a teďka klasicky dvě fotky co jste poslali. První, tam vidíte zalévající pány ten stromeček a kolem nich nebo vedle nich bodyguardi s deštníkem. Kdybychom neměli politiky, kdo by zaléval stromečky v dešti? Ano, bohužel, tak to je zajímavá momentka, údajně někde ze Slovenska. Druhá fotka, vždycky jsem slíbil, že si udělám srandu i, i ze sebe tak mi někdo poslal, že někde na sociální síti byly schůdky 50 cm, který se jmenuje Necher s přehlasovaným, eh, s dvěma tečkama nad A. Vidět takovéhle schůdky, jsou pojmenované podle mě. Vypadá to takové to, co kdy ty názvy, jak se prodávají ten nábytek v IKEA, tak mi to tak jako připomnělo. Tak já vám děkuji za zaslání. Zase jsem se tomu, musím říct, zasmál tenhle ten humor a tohle ta ironie mě, mě nevadí a je to v pořádku. To jsou ty věci, které by nejenom politice, ale normálně lidi měli snést. Není tam žádná vulgarita, žádná agrese, žádné vyhrožování, žádné vydírání. No a tím bych se pro tentokrát v takhle v letních měsících v tričku s vámi rozloučil. Těším se s vámi a na vás příští týden a znova opakuji, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Užívejte si dny volna.